z pohádek a filmů. Tak se jmenuje z brusu nová výstava, která je aktuálně k vidění na Tachovském zámku. Expozici tvoří panenky v háčkovaných modelech, jejichž rozmanitost jistě zaujme oko dětských i dospělých návštěvníků. Výstava k nám připutovala z druhé strany republiky, přesně z Nového Jičína, kde žijí autorky této nádhery. Samozřejmě existuje internet, takže jsem hledala a dámy jsem oslovila, byly vstřícné a byly ochotné přijet a instalovat teda ty svoje krásné panenky a takhle vznikla ta výstava. Kateřina Citová a Simona Mecerodová se háčkování kostýmů na panenky věnují rovných 10 let. Jejich sbírka čítá v současné době na 800 modelů. Do Tachova samozřejmě přivezli jen část své tvorby, jejímž prostřednictvím si návštěvníci připomenou známé pohádky a filmy. Jak vyženit z pekla štěstí, Angeliku, máme tady třeba Zlatovlásku, Císařovinovy šaty. Za zmínku určitě stojí i legendární Tři oříšky pro Popelku či Mrazík. Inspiraci prý hledají autorky v různých zdrojích. Z filmů, z internetu, z knih, nebo chodíme třeba i do muzeí se dívat třeba na obrazy. My se třeba s kolegyní domluvíme, líbí se nám ta pohádka, tak třeba si řekneme, je, to bychom mohli udělat a prostě uděláme tu pohádku. Hlavně se snažíme dělat třeba ty staré pohádky, které ty děti už třeba tak jako moc neznají. Nejvíc práce prý zaberou například kostýmy rokokové či Biedermajerové. Jejich výroba trvá někdy i 4 dny. Zajímalo nás, jaké šaty byly nejnáročnější přímo z těch, které můžeme vidět a obdivovat v Tachově. Myslím si, že nejtěžší asi byly tak Angeliky, protože jsme se snažili, aby to úplně jakoby vypadalo jako z filmu. Nutno podotknout, že pro obě ženy je háčkování pouze zálibou, které se věnují po práci ve svém volném čase. Z koníčka se prý ale postupem času stal obrazně řečeno kůň, kterému podřizují v podstatě vše. Co nějaké plány do budoucna, případně sny a jejich plnění? Teď máme svůj sen úplně, ale se to odlišuje. Teď se chystáme, že budeme dělat vlastně přímo háčkované postavičky a přímo si budeme vyrábět i nábytek a příslušenství k tomu. A zase se to třeba bude odehrávat od minulosti, od gotiky třeba až po současnost. Výstava na Tachovském zámku bude k vidění až do poloviny letošního května. Jak už zaznělo v úvodu, na své si tady přijdou jak děti, tak dospělí. No je to nádherný, já třeba háčkovat neumím, takže to obdivuju a to ještě kromě toho, co jsem vlastně viděla na internetu, tak přivezli spoustu fotek panenek, které mají vlastně oblečené do háčkovaných oděvů a to je něco úžasného, to mě teda vyslovně fascinuje a myslím si, že je to výstava, která bude zajímat i ty dámy, a možná nejen ty dámy, které něco tvoří a myslím si, že to opravdu bude pro ně potěcha.